Vítejte u dalšího dílu podcastu redakce Moravskoslezského deníku Ostravské ozvěny. Naším dnešním hostem je ředitel státního podniku Diamo Ludvík Kašpar. Dobrý, dobrý den. den. dobrý den, děkuji za pozvání. Je pro vás pro státní podnik Diamo aktuálně Heřmanická halda klíčové téma? Uh, rozhodně to je uh, minimálně reputačně jedno z naprosto zásadních témat našeho podniku. Poslední zhruba rok a půl je pro vás přece jenom asi náročnější. Když jste před čtyřmi lety do funkce nastupoval, Nevím, jestli jste očekával, že bude odván vlastně ředitel od štěpného závodu Odra, že dojde vlastně k nějakým možná pochybením v realizaci té vzdušné stěny, že následně bude zastavena sanace té haldy. Jak tady toto vnímáte? Očekával jste něco takového? Já, když jsem nastupoval do funkce, tak jsem věděl, že hřmanická halda je nějaké téma. Mým prvním úkolem bylo rozhodnout, jestli Diamo chce převzít Linku na třídění Lušiny, A, takže v podstatě záhy jsem se do toho problému dostal, ale samozřejmě jsem netušil, že to nabere takových obřích rozměrů, v jakých jsme dneska. A samozřejmě, že tam mohou být i pochybení ze strany státního podniku Diamond. Protože momentálně totiž o, i ten samotný způsob sanace Hermenického odvalu, tak jak byl vlastně do této doby prováděn, o, se jeví asi jako nevhodný, protože jsou tady. Um, nějaké uh, názory, studie, nebo chystají se studie, že bys to mohl dělat jinak? Hmm, uh, nevím úplně o tom, že by se chystali studie, že bys to mohl dělat jinak. Uh, ten postup fungoval. A říkali spolu... to, že vám skraču, že pardon, uh, říkali to vlastně zástupci města po té hmm. nedávné schůzce, jo, jste já, vám, já, vám to vysvětlím. <coughs> ten náš způsob fungoval do té doby, než jsme se dostali do sporu s novým majitelem pozemku. Protože uh, pro sanaci, tak jak byla naplánována, řekněme v roce 2019-2020, byl na ní upraven plán nakládání s těžebním odpadem, tak počítal s tím, že se střední část bude rozebírat a bude se ukládat na té severní. Bohužel v červnu roku 2022 ty pozemky změnili majitele, ačkoliv jsme se u něj ucházeli, tak majitel upřednostnil jiného majitele, který je majetkově propojen s ostravskou těžební, s tou technologií. A v ten okamžik ten náš postup selhal, protože jsme nebyli schopni se dohodnout s novým majitelem na využívání toho pozemku. Takže to je k tomu hlavnímu postupu a to, o čem Mluvíte, pravděpodobně mluvíte o tom, že my v současné době zpracováváme studii, která definuje všechny možné postupy sanace, které je možné na té haldě zrealizovat, a následně chceme multikriteriální analýzou při zohlednění ekonomických aspektů, legislativních aspektů i majetkoprávních zhodnotit, který z těch postupů bude a samozřejmě environmentálních dopadů, který z těch postupů bude pro sanaci herveňské haldy nejvýhodnější. Není to pozdě, řekněme po mnoha letech od chvíle, kdy ta sanace začala? Pozdě to není, protože, tak jak říkám, my jsme ten postup měli a ten postup fungoval do té doby, než se změnily majetkoprávní poměry na haldě. V momentě, kdy se ty poměry změnily, tak my jsme nuceni přehodnotit celý postup a zohlednit tuto novou skutečnost. To znamená, do té doby ten postup tady byl. Od zástupců, zástupců města nicméně momentálně slýcháme takové možná populistické tvrzení, záleží, jak se to vezme, že za dobu sanace Diama se toho na tu haldu více obrazně řečeno navezlo, než odvezlo. Tak ona to je samozřejmě nadsázka, že ta bilance nevychází takhle, vychází ve prospěch toho, že se odvezlo. Ale samozřejmě, když se na to podíváme, že Diamo převzala tu haldu v roce 2001, tak všichni bychom si z dnešního pohledu představovali, aby ten postup byl jiný. Bohužel není a jsme v tom stavu, jakém jsme. Um, dokážete říct, jak velká procentuálně část toho odvalu už se vysanovala? Hovoříme, jestli se nepletu, někde kolem 20%, je to zejména ta jižní část, ta už je vysanovaná, vychlazená, dneska už tam rostou stromky a když se podíváme ještě na tu západní část, o které nemluvím, což je zhruba třetina odvalu, tak ta je aktuálně považována za sanovanou a to sukcesí, takže můžeme se bavit, jako aktivně je zasanováno 20% a zhruba třetina, řekněme, sukcesí. A jak už zaznělo, tak ta sanace byla zastavená v uplynulých měsících. S tím, že teda, jak to vidí DIAMO, tak je tam několik důvodů. Jednak kvůli, jak jste zmínil, těm změnám majetkoprávních vztahů na té samotné haldě nebo pod haldou. Jednak kvůli rozdílným názorům na kvalitu na zhotovení té vzdušné dělící stěny. Snad, pode všech, kromě DIAMA, jsou to zástupné problémy, které mají odkonit pozornost od toho, že ta sanace samotná byla zastavena nevím, proč bychom měli tu pozornost odklonovat. V každém případě ta sanace trošku a s opravem byla zastavena někde po červnu 2022 už. A to je právě v době, kdy změnil majitel pozemky, kdy pozemky pardon, změnili majitele a majitel nám vypověděl smlouvu, nájemní smlouvu. My se do dneška o tu smlouvu za ta výpověď byla právoplatná nebo ne, soudíme. Takže od té doby my de facto provádíme pouze injektáže v té střední části, takže připravujeme se na to rozebíráme a provádíme monitoring. Pojďme tedy blíže možná k těm samotným důvodům zastavení sanace, které jste zmínil. Teda za prvé změna majetkoprávních vztahů pod tou samotnou haldou nebo na samotné haldě. Pan Tesař z Kresko Finance říká, že by vás na tu haldu chtěl pustit, že chce, ať zmizí. Je to zavadějící že? Bonteza <laughs> říká jenom to, co potřebuje. Můžeme bez problémů doložit celou tu komunikaci od toho roku 2022. Už v rámci mediace a tak dále jsme nabízeli, že ty pozemky jsme ochotní koupit za cenu obvyklou podle znaleckého posudku. Zprvu to vylučoval, protože chtěla by se sanovali tou jeho technologií, kterou my jsme odmítli koupit. Následně si nechal zpracovat posudek na 677 milionů korun. To jsme odmítli. Pak nový posudek. Tentokrát to ocenil na 430 milionů korun. My jsme od začátku nabízeli, že jsme ochotní je koupit. Dokonce můžu přiznat, že jsme uvažovali o tom, a pan Tesař to ví, můžeme to zase písemně doložit, že jsme mu už v létě loňského roku nabídli, že jsme ochotní uvažovat o ceně 150 milionů za ty pozemky, ale pan Tesař neustále trval na svých 430 milionů nebo 30 milionů ročního nájemného. A tady jenom podotýkám, že Asentalu jsme platili 2,2 milionu korun. A to sanujeme jeho pozemky. To znamená, jsme mu platili takhle astronomické nájemné a ještě mu budeme sanovat pozemky. Hmm. Uh, proč teda pan Tesař říkal vlastně, že uh, v ničem nebrání? proč uh, Ridera, která je samozřejmě do toho nějakým způsobem zakomponována, říká, že nevidí důvod, proč byste nemohli pokračovat, proč město říká, že teda není žádný objektivní důvod k zastavení té sanace, když uh, tady k tohle všichni přece vědí. Říká se to hodně a ten mediální tlak je nakonec na všechny, i když si myslím, že byl primárně směřován na nás. Ale já na to můžu odpovědět otázkou, proč by Diamo zdržovalo sanaci? Proč by Diamo nemělo důvod pokračovat v sanaci? Máme techniku, máme lidi, technika nám stojí, my ji využíváme třeba na Frenštát, na zásyp, ale máme ji nakoupenou, jsme připraveni. Jsme schopní zajistit financování těchto prací, tak já nevidím jediný důvod, jediný rozumný důvod mi zatím nikdo neřekl, proč by Diamo se bránilo tomu, aby pokračovalo v sanaci. A to, o čem mluvím, si myslím, že jsme bez problémů schopni, uh, schopni doložit. Um, jeden z názorů, který zaznívá, je, že vlastně cílem je nechat tu haldu co nejvíce prohořet. Uh, do jaké míry se třeba může změnit, uh, zmenšit uh, její obsah, její jakoby hmota? Co se může tady v průběhu toho času stát? Uh, nevím, tak je, zase položme si otázku, proč by diamo mělo čekat, až, DMO, až ta halda prohoří? Já v tom nevidím žádný důvod. Jo. Ta hlada z našeho pohledu musí být sanována. To v každém případě můžeme se bavit do budoucna, jakým způsobem, jestli se budeme moc vrátit k tomu původnímu. Proto děláme tu multikritiální analýzu abychom, a tu studii, abychom přednesli všechny varianty, bavili se s municipalitami, se všemi, kdo jsou do toho zainteresovaní a hledali jsme novou cestu, jak pokračovat. Ale tady skutečně platí to, že my jsme připraveni sanovat. A není pravda, a to tady můžu říct za všechny zaměstnance, zejména od štěpného závodu, který tu haldu má na starosti a tuhle mediální kampaň nesou velmi špatně. My jsme připravení a nikdy jsme se nebránili e, sanaci. A zatím mi nikdo nevysvětlil, proč by Diamo mělo čekat a žalda schoří. To opravdu nedává smysl, ten argument. A tím se dostáváme i k druhému důvodu zastavení té sanace, a to je teda spor o tu odzdušňovací nebo dělící stěnu. Uh, existují posudky, které říkají, že jsou tam plasty, dřevo, různá hmota, která tam nepatří. Uh, do toho ridera říká, že je to certifikovaný materiál. Jak to tedy je? Ano, uh, máte pravdu. Jsou tady nálezy kontrol, které říkají, že jsou tam hořlavé materiály bez zesporu. Uh, žádná z těchto kontrol nekvantifikuje to množství těch hořlavých materiálů. To je potřeba říct na týdně kontrola uh, Če, Baňského úřadu a Čišpu, kde se zmiňuje, že tam se uh, vyskytuje v nějakém uh, malém množství tyto hořlové odpady. Když se tam budete podívat, neuvidíte tam komunální skládku, kde jsou prostě souvislá vrstva odpadu. To tam děl jsem snímky. Tak, to, to tam nenajdete. Uh, existuje posudek, který předložila Ridera. Uh, zřejmě teď jsem viděl uh, nebo slyšel, že měla tiskou inform, uh, konferenci a že má nějaké další posudky, ty jsme zatím neviděli. A ten posudek, který udělala Vysoká škola Báňská už před časem, před měsíci, říká, že ta halda neprohoří. Ten my vidíme, známe ho, nějak ho nespochybňujeme. Na druhou stranu je tady další posudek, a to je posudek, který jsme si zadali my, české, pardon, soudnímu znalci, panu inženýru Číškovi, a ten říká jednoznačně, že jsou tam odpady. Říká, že ty odpady mají zvýšené množství kontaminantů, některých kovů a polyaromatické uhlovodíky. Jinými slovy, my jako Diamo v tuhle chvíli říkáme, z našeho pohledu a na základě posudků, které tady máme, materiál, který v té v Té oddělovací stěně je, nesplňuje podmínky smlouvy a říkáme, že dle posudku, který my máme k dispozici, je to odpad a obsahuje kontaminanty. To znamená, tento materiál by tam neměl být především z legislativních důvodů. Posudek, náš protiposudek, jestli ten materiál hoří nebo nehoří, je zpracováván. Dělali jsme ho zhruba ze 24 vrtů, to znamená, je reprezentativní, reprezentativnější, aby byl přesný. Není to z několika málo kopaných sond na povrchu. <kým> tam máme termín od dodavatele 15. dubna, tuším. Takže na ten čekáme. Nicméně, za můžu říct, že my tak z naší praxe, a tak jak to sledujeme a známe, ten posudek Ridery, si úplně nemyslíme, že by ta OVS prohořela. Na druhou stranu nic to nemění na tom, že ten materiál není dle našeho názoru v souladu se smlouvou a že s největší pravděpodobností by to mě, mohl být odpad navíc kontaminovaný. Jestli to je odpad nebo není, jestli ten materiál tam může mít nebo ne, může říct jedině Česká inspekce životního prostředí, která aktuálně provádí kontrolu. Určitě asi máte nějaké, nějaké přesvědčení, nějaký názor, jak to tam probíhalo? Jestli teda Ridera dodávala jiný materiál, než byl ve smlouvě, nebo ho tam ukládala správně a prostě tím, že to nebylo hlídáno, nebo tam vrátnice, tak tam prostě se navážely do toho nějaké tatrovky. Tam je několik aspektů, co se týká třeba toho, jestli tam někdo něco navážel nebo ne, to bylo plně v odpovědnosti Ridera. Když se podíváme do smlouvy, tak tam vidíme, že Ridera odpovídá za zabezpečení toho pracoviště proti přístupu třetích osob. Na druhou stranu, z mého pohledu, ta OVS nevznikla tak, jak by měla být, i z hlediska kontrolní činnosti ze strany Diama. Bez pochyby ten proces měl probíhat jinak minimálně dle mého názoru. Proto jsme dali i trestní oznámení, který není tak, jak je prezentováno v médiích, Směřován na zaměstnance státního podniku. Dokonce je to prezentováno, že těch trestních oznámení víc není, je jenom jedno, je jedna neznámého pachatele. Ve svém obsahu popisuje celý proces, jak ta věc probíhala. Samozřejmě, že tam je zmíněno Diamo nebo to, co se dělo na Diamu, samozřejmě, nebo popis toho procesu ze strany Diama, tak i ze strany dodavatele. Takže není to primárně směřováno na nikoho, proto je to i na neznámého pachatele. A naší motivací bylo, aby policie nebyla směřována jenom na konkrétní osobu, ale aby posoudila ten proces v celém komplexu a vyhodnotila, kde jsou jaké odpovědnosti. Zmínil jste, že bylo vlastně úkolem nebo zodpovědností odpovědností rydery, hlídat si celou tu lokalitu, to pracoviště. Nebo staveniště, jak to nazveme. Když bych to třeba srovnal, když si člověk staví dům, nechá si ho postavit firmou a on je objednatel, tak přece za staveniště, za bezpečnost ručí on. Uh, u vás ta smlouva trvá postavená jinak? Ručí kdo, prosím. Jako, uh, ten protože jako, ten ten vlastně, hlídá, hlídá objednatel si... ručí. No, tak tady tak je, většinou ano. nevím, jak As to zpomínu. je tady, třeba v báňských provozech to tak úplně není. Záleží, jak máte postavenou smlouvu. Je běžný proces, kterému se říká předání pracoviště. Tím předáte to pracoviště tomu danému zotoviteli a on zodpovídá za to, co se tam děje. A je to i logické, protože tam probíhají činnosti, na které vy jako objednatel nemusíte mít vliv. Takže tohle je standardní věc, která se děje, ale zase mohla být nebo měla být ze strany DIAMA více kontrolována a pokud se DIAMU zdálo, že to není dostatečné, měl na to upozornit. Ale jenom chci říct, že RIDERA nemůže odkazovat na to, že to je naše odpovědnost. Nicméně teďka poukazuje na hrozbu, která na té může vzniknout. A to byl obsahem té tiskové konference nebo těch zjištění, které prezentovali a které jste zmínil, a byť teda nevíte přesně, o co jde. Uh, oni říkají, že na té západní části Haldy může kdykoliv dojít k vzplanutí, nehledě na to, jestli se tam rozšíří ta termická činnost z východní části, tedy jestli to bude mít nějakou spojitost s tou její oddělovací stěnou. Zkrátka, že de facto Ostravě hrozí kdykoliv riziko, protože uh, na té západní straně je ta uh, zasárková gována uh, skládka chemického odpadu s koksovem. Uh, je to podle vás možné nebo není? Faktem je, že ta skládka Coxoven je postavená na odvale. Jenom pod tou skládkou je 10 metrů hlušiny. Kolem dokola té skládky je všude hlušina. Západní část nehoří, zatím tam nebyla nikdy termická aktivita zaznamenána. Existují posudky, že pravděpodobnost saovznícení je minimální. Vychází to z prací pana profesora Taraby tady z, z univerzity. Nicméně je pravda, že ta skládka není kolem dokola zabezpečená proti postupu termické aktivity, zejména té existující. A kdyby teoreticky, my to nepředpokládáme, protože za těch nevím kolik desítek let se tam ta termika neobjevila, kdyby se objevila na západní straně, tak tam může přijít. to, samozřejmě určitý argument je. Je fakt, že v rámci analýzy rizika z roku 2021 na té západní části byly změřeny dva vrty, které měly vyšší obsah oxidu uhelnatého, což může indikovat třeba nějaké termické procesy. My od té doby tuto, tyhle vrty monitorujeme a v podstatě ten je vzmizel, takže dneska už ty koncentrace CO jsou tam minimální. Takže najala si rydera nějaké experty, aby utvořili nějaký posudek na klíč, nebo je to prostě chytání se z téba, že tam někdo zmíní třeba nepravděpodobnou možnost. Víte, tohle na to nepotřebujete posudek. To, že ta skládka není kolem dokola odizolována od ostatní části haldy, je prostě fakt. A že termika ze středu může projít, dokud nebudou udělány oddělovací stěny B a C a dokončena Ačko, je prostě taky fakt. Takže tady si myslím, že i ta odpovědnost padá dost významně na kresko, který nám brání v těch věcech pokračovat. A na to není potřeba dělat posudek. Takže to je, to je prostě jasná záležitost ten chemický odpad, který je v tom sarkofágu, řekněme, prostě zapouzdřený, je na termicky aktivním odvale, který byl už tehdy a přesto někdo povolil zřízení nebezpečné skládky na tom místě. Je to pod vás pořádku? Naprosto ne. Je to pro mě nepochopitelná záležitost. A viděl jsem, viděl jsem projektovou dokumentaci, respektive dokumentaci, která byla součástí žádosti o stavební povolení. A tam si najdete malý odstaveček, kde se dočtete, že ta sanace té skládky byla udělána z nehořlavých materiálů a tudíž je proti požáru zabezpečena. Takže za mě je to velký otazník. Je podle vás možné, že nakonec dojde k vykopání té skládky, toho sarkofágu? z mého pohledu jediná stoprocentní jistota, jak zabránit tomu, aby se termická aktivita dostala do této skládky, je tu skládku odstranit. A možná konec konců je to i nejlevnější variant. Co byste řekl lidem, kteří bydlí mnohdy, no možná ne pár desítek, pár stovek metrů od té haldy, dívají se na ní, poslouchají tady toto, jak je váš zkaz můj zkaz pro ně, řekněme následující, aktuálně nehrozí to, že by ta skládka chemického odpadu ani další třeba kaly, které se nachází v některých nádržích, že by byly bezprostředně ohroženy termickou aktivitou. Ty věci monitorujeme i v rámci pochůzek a v momentě, kdy se ukáže, že ta termická aktivita se opravdu přiblíží na tu nezbytně nutnou hranici, my zasáhneme. Ta technika tady je a bez ohledu na to, jestli nás ty pozemky někdo pustí nebo ne. Prostě bez vyřešení majetkoprávních záležitostí, bez vyřešení všech legislativních nejasností o povaze jednotlivých materiálů, což je další velká kauza, tak my prostě jsme připraveni nastoupit a tomu šíření termiky zabránit. Je potřeba říct, a možná tohle je věc, která Třeba posluchačům nemusí být úplně jasná. Postup té termiky není jako když zapálíte papír v, krbov, v krbových kamnech a rozhoří se oheň. Je to proces, který je relativně pomalý, řekněme v centimetrech maximálně, v, mě, v metrech za měsíc, a všecko odvisí od toho prostředí. Není-li přístup vzduchu, tak ten postup je velmi pomalý. Takže kdyby ten postup byl rychlý, tak ta halda už dneska dávno schořela. Veme si, že ta část, která tam je, hoří 30 let a pořád jsme jenom, řekněme, v jedné třetině té haldy. Takže tohle je třeba si uvědomit, nepanikařit v tom smyslu, že prostě z ničeho nic tam vznikne obrovský požár. Takováhle věc fyzikálně ani není možná. A znovu opakuji a apeluji na všechny, že my jsme připraveni v případě, že překročíme určitou hranici, nebo ta termika překročí určitou hranici, tak jsme připraveni okamžitě zasáhnout. Mm, jaká je ta hranice? Protože já mám informace, že teplota v oblasti blízko té skládky toho chemického odpadu je nějakých 40 stupňů, přičemž říká se, že od 60 by mohlo začít uh, hořet, ale objevují se i názory, že kolem 50 stupňů, takže kde je nějaká ta hranice, kdy si řeknete, raději to třeba odvezeme nebo začnete nějak jednat. My, a to se dneska dohodlo při návštěvě pana ministra na odvalu, tak jsme se domluvili, že doplníme. My jsme nabídli jako opatření, že doplníme monitorovací systém. Pokud nám koksovny a ridera nebude bránit, tak připravíme další sondy daleko blíže k té skládce. 40 stupňů je teplota, která je z našeho pohledu ještě daleko od jakýchkoliv iniciačních procesů. A když se podíváte, jak se ta, jak se ta teplota vyvíjí, tak opravdu ty změny teploty jsou velmi pomalé. Existuje taky spousta záběrů, nebo když člověk jde kolem, tak to vidí, že se z té haldy, a samozřejmě záleží na venkovních okolnostech, někdy i docela silně kouří. Lidi to znepokojuje. Když něco hoří, tak většinou a tak dost často to kouří. Řekl bych, že jsou dvě věci. Jedna věc je samozřejmě kouř, který vychází z té haldy v rámci termických procesů, a pak je tady prach. Za poslední dva roky nebo za nějakou poslední dobu, a viděl jsem to i v reportáži v České televizi, si občané, obyvatelé okolních, okolních domů stěžovali na to, že jejich rostliny jsou pokryty červeným prachem. Ten červený prach ovšem nepochází z činnosti státního podniku Diamo. Pochází z Aldy z východní části, kde odtěžování té hořící hlušiny prováděla společnost Ostravská těžební, respektive firmy, které si na to najala, protože Ostravská těžební má na starosti sanaci té východní části, dokonce má na to vlastní územní rozhodnutí. Bohužel s námi v této věci moc nekomunikuje a my nemáme žádné nástroje, jak jim v některých věcech zabránit. Víme, že tam byl i smrtelný úraz dva roky zpátky, nebo v roce 2021. Ty záběry existují, fotografie, a naprosto bez jakýchkoliv protiprašných opatření, jak na cestách, tak zejména v té odtěžbě, docházelo k obrovským únikům červeného prachu. To je ten, na který si ti občané stěžovali. My tam díky tomu té změně majitelů pozemku dva roky v podstatě nekopeme. Takže z naší činnosti tenhle prach rozhodně nepochází, je to naprosto prokazatelný. Ale bohužel padá to na naši hlavu, nebo všichni vidějí Haldu, vidějí diamo, může za to diamo. Tohle to řešila i Česká inspekce životního prostředí. Pokud mám dobré informace, báňský úřad, výsledky nevím, k nám se nedostali, jestli se to nějakým způsobem dořešilo, ale jen jsem chtěl říct, že třeba například ostravská těžební, jejíž majitelé tady apelují na to, že diamo ohrožuje zdraví obyvatel a podobně, tak provádí tyto činnosti. Takže pak se ptám, jako o co tady vlastně jde, nebo respektive já to vím, ale proč, proč veřejnost a i řekněme, média tohle to nevidí. Proč si to opravdu nejdeme do detailů a nepodíváme se na data, na skutečnosti? Ale pojďme ještě k tomu, k tomu kouři. Vy jste zmínil samozřejmě, že když něco hoří, tak se z toho kouří, což je pochopitelné, ale tím se dostáváme k tomu vlastně asi zásadnímu, proč se tady vůbec o celé o tom všem bavíme, jestli teda ta halda škodí životnímu prostředí, zdraví lidí, anebo ne tak pochopitelně, že to není nic pozitivního pro životní prostředí. Na druhou stranu, to, co se teď vyvolává v médiích a to, co se ta čísla, která se objevují, tak jsou bohužel, nebo bohužel, jsou mimo realitu. Z našeho měření, z konzultací se státním zdravotním ústavem, z analýzy rizika a tak dále, jednoznačně vyplývá, že v kontextu ovzduší Ostravy nedochází tou k zásadnímu zhoršení. To, je, to jsou výsledky měření. E, konzultovali jsme to teď několik dní ještě zpátky se zdátím zdravotním ústavem. Mrzí ne? že s těmi čísly pracuje kde kdo. Politici, e, pan tesář a další, ale nikdo se nezeptá těch lidí, kteří za prvý tu lokalitu znají, měří to tam dlouhodobě, kteří dokážou ty čísla interpretovat. Vždycky najdete nějaké číslo, které je vyšší, nějaký pík, ale musíte to umět interpretovat, musíte to převést do těch rizik zdravotních a tak dále. To umí, to umí lidi, kteří mají Tomu vzdělání, který mají tu praxi, ale neumím to já, neumí to místní politici, neumí to pan tesař. Ale když se podívám na ta čísla, může mě popadnout panika. Na druhou stranu, když se to rozloží v nějakém, v nějakém čase, zhodnotí se to, tak samozřejmě ta interpretace může vypadat jinak. A já mám taky jedny výsledky měření právě zdravotního ústavu, tady se sídlím v Ostravě které říkají z roku 2022, které říkají, že v podstatě všechny ty sledované škodlivé látky uh, jsou na uh, stanici v nedaleké věznice nebo u věznice uh, překračovány a to někdy jako mnohonásobně. Uh, klidně se je pak můžeme rozebrat, ale uh, je to jenom o špatné interpretaci, když je někde napsáno, že uh, nějaký limit roční je jeden uh, mikrogram a ty výsledky ukážou v ten moment nějakých jedenáct? Uh, to jsem neřekl, jenom říkám, že ten vliv na to zdraví a na třeba roční limity a tak dále je potřeba uh, interpretovat. Ona ta měřící stanice, a já zase nejsem úplný znalec, přece jenom jsem ředitel sádního podniku, takže i když něco vím, tak nejsem v takovém detailu. Ale pokud mám dobré informace, uh, tak ta měřící stanice je v místě, kde je, když se tam pojedete podívat, tak, je tam, tak se tam nakládá úplně se vším. Drtí se tam, skládka uhlí, hermanická alda, frekventovaná komunikace. A v tomhle kontextu to musíte všechno vnímat. A zase dneska na tom jednání s panem ministrem jsme se domluvili, že my rozšíříme monitoring, rozšíříme o kontinuální měření ve směru převládajícího větru, odsouhlasíme si to, jak s municipalitou, tak s zdravotním ústavem, dáme si k tomu přístup a necháme zdravotní ústav, aby ta čísla interpretoval a pojďme, si, pojďme se na to všichni podívat, aby jsme, roz, aby jsme rozptýlili veškeré pochybnosti, aby jsme tomu všichni věřili a řekli si, jak velký ta halda skutečně vliv má. To je si myslím zásadní, protože zase my jsme mnohokrát podezíráni, že manipulujeme s číslama nebo že, nebo že měříme, když fouká zleva doprava nebo zprava do leva, nebo když je hezky, nebo když prší. Ale zase moje otázka zní, jakou motivaci by státní podnik měl k tomu, aby manipuloval s čísly ohledně heřmanické haldy. Naším zájmem je tu haldu sanovat, sanovat i takovým způsobem, aby jsme nezatížili dál životní prostředí nebo neuměrně a dosáhli k nějakému výsledku. A tohleto rozhodnutí vítá municipality, to pan primátor, pan Hitman to odsouhlasili, přivítali to a já věřím, že tohle i tu situaci a tu pochybnost ohledně těch měření, takže se nám podaří rozptýlit. Hmm. Na druhou stranu říkáte, že uh, jsou tady nějaké výsledky měření, které v uh, nějakém kontextu, celkovém zhodnocení uh, a ty zprávy vlastně i vydáváte, jsou příznivé, pozitivní. Na druhou stranu je tady k další nějaká uh, volná jednání. Pojďme si teda sednout, říct, jestli jsou to správná čísla nebo ne. Takže jaké je vlastně to přesvědčení vaše uh, ohledně těch dat, které ne, máte? Ne, já neříkám, že jsou čísla pozitivní, to jsem to jsem no, nejsou, neřek, že nejsou ale, ale, tak negativní. ale, to, co říkáme, že ta čísla uh, nejsou tak negativní a hlavně, že ten dopad, uh, že ta čísla dokumentují, abych řekl správně. Protože no, abych než... možná zjednodušil to tvrzení, říkáte, že vlastně Halda neškodí ovzduší. Uh, ne, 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 říkám, že v kontextu ostravského ovzduší a v kontextu okolního ovzduší ta Halda neznamená zásadní problém, zásadní zhoršení, takhle, aby, aby byla ta informace a ta, ta formulace z mé strany správná. No, ono mě to zní, jako kdybyste Jinými slovy řekl, že je tady liberty, jsou tady polské věty a tak dále, a že v tom se ta halda ztratí, tak a to vyznívá jako. No, v zásadě to tak je, že když se podíváme, jaké jsou koncentrace benzeápirénů, prašního spadu a tak dále. A podíváme se na okolí hermanické haldy, podíváme se na dlouhodobé průměry, tak prostě z toho vyplývá, že ta halda prostě v tomto kontextu a v tomto místě je jedním, z... je jedním z... zdrojů, ale nepřispívá. To znamená, kolem té haldy nenajdete takovýhle pík, že ty hodnoty takhle vzrostou. Ty hodnoty tam jsou všude pořád lineárně, řekněme na nějaké úrovni. To je to, je to, to, je to moje sdělení a proto si myslím, a tak, jak je to interpretováno dneska v médiích, že tím, že Diamo nesanuje, tak tady dochází k ukrutnému uniku škodlivin, rovnající se, já nevím, součtu jakých všech stacionárních zdrojů, ale prostě z toho monitoringu to nevyplývá. A zase je potřeba se zeptat státního zdravotního ústavu, který vám řekne, jak přistupovat k tomu, že třeba v jednom místě naměříte několikrát překročení, pak zase ne a to naměříte v celé ostravě. Já to nechci bagatelizovat, jo? chraň Bůh. Samozřejmě, že ty spaliny nejsou životu prospěšné, jsou životu nebezpečné, pak když je budete dýchat bezprostředně a tak dále. Já jenom chci říct, že je zbytečné vytvářet hysterii, že tady dochází k úniku stovek tisíc tun jakýchsi kontaminantů, 2000 tun benzenu a podobné věci, protože to není pravda a ty čísla z monitoringu to nepotvrzují. A v momentě, kdy začneme sanovat, záleží, jakým způsobem, tak samozřejmě může dojít k lokálnímu zhoršení, že jak do toho začnete, začnete hrabat, rozebírat, tak samozřejmě dostane se tam vzduch, může dojít ke zhoršení. Tohle je všechno třeba posoudit a vyhodnotit, který ten způsob z hlediska zdraví občanů životního prostředí bude nejlepší. Ty poupačné zprávy nebo, nebo tady ten signál, který jste vyslal, určitě pochází od nás. Nicméně zdržel bych se ještě tady k té situace, <tějí> že HALDA je jedním ze zdrojů znečištění tady v Ostravě. Byť nemusí být nějakým extra kolísavým nebo, nebo jakoby křičícím oproti <tějí> těm ostatním. Na druhou stranu, když třeba s nějakým překročením limitu přijdeme v případě Liberty nebo jiných zdrojů znečištění, tak ty podniky jsou tlačeny k tomu, aby ekologizovali prostě jakýmkoliv způsobem se snažili ta čísla stlačit dolů. Mně to přijde, že z vaší strany občas přichází tiskové zprávy nebo, nebo vyjádření, že ta halda nějakým způsobem zásadně to nezhoršuje a tím pádem je to v pořádku, ale nejsou tady ty nápravná opatření. Vy to asi špatně chápete. Znova to řeknu. My jsme připraveni sanovat. My jsme sanovali, ten postup tady byl a zasekli jsme se v rámci majetkoprávních problémů. V momentě, kdy tohle vyřešíme a vypadá to, že i po tom dnešním jednání tady řešení je a že my budeme moc pokračovat v OVS, v k a tak dále, nebo v tlumení termické aktivity v k tak my to uděláme. Kdyby říkali, že ta halda neškodí, tak přece nebudeme chtít sanovat. Kdyby říkali, že neškodí, tak bychom ani nesanovali. To je přece nesmysl. My sanujeme, máme na to rozhodnutí, je to náš úkol. I pan minister to dneska zdůraznil, že to je prioritní úkol a my jsme připraveni sanovat. My jen říkáme, že to, že teď aktuálně nesanujeme, neznamená ty informace a ty poplašné zprávy, které se tady šíří. Jo? Zkuste se na to dívat i touhletou optikou. Kdybychom řekli, že to neškodí, tak nebudeme sanovat. Vy jste předtím zmínil, že tuším 20 toho odvalu už bylo z té jižní strany odsanováno, odvezeno. V případě, že se podaří vyřešit tady ty spory, zejména s vlastníkem pozemku nebo většiny pozemku, za jak dlouho je reálné, že by skutečně ta halda mohla zmizet jako taková? Otázka je, jestli halda může zmizet. To je první otázka. Ta praxe od roku 2012 ukázala, že představa, že se halda rozebere využije se na něco, je zcela lichá. Že to množství materiálu, které z ní bylo, je možné odvést a někde uplatnit, je opravdu relativně malý. Navíc dneska po všech těch analýzách je otázka, jestli vůbec ten materiál lze na něco použít. Já vám na to odpovím asi takhle. Kdybychom realizovali ten původní plán sanace, to znamená postupné rozebírání středu, převezení na severní část, dokopání OVS a tak dále, tak tam byl plán, že ta sanace skončí do 15 let. To znamená, tohle to bylo někde rok 2020, 2019, od té doby 15 let. My v tuhle chvíli nevíme, jaká, jaký finální postup té sanace bude, protože ty pozemky nemáme pořešené. Tady se rýsuje dohoda, že budeme moct vstoupit a realizovat ty nezbytně nutná opatření, ale nemáme v tuhle chvíli žádnou informaci o tom, jestli ty pozemky je možné v rámci sanace využít nebo ne. Takže já teď nejsem schopen zcela řekněme, objektivně říct, jestli ta sanace může trvat 10-15 let. Všechno bude záviset na tomto a dále to bude záviset na dalších věcech. Například na tom, až inspekce životního prostředí zhodnotí nebo dokončí svoji kontrolu a řekne, jestli kaly v K1 jsou odpad, nebezpečný odpad, jestli hráze jsou odpad nebo nebezpečný odpad. O to se odvinou další postupy, které my dneska neznáme. Takže je tady řada neznámých. Já můžu garantovat, že naším cílem je tu sanaci a udělat co nejlépe a co nejrychleji. A zejména tu část, tu termiku. Ta termika je z hlediska životního prostředí naprosto klíčová. Asi jste buď zaslechl nebo vám to možná bylo řečeno přímo na tom jednání nedávném se zastupci města. Kraje. Tam jsem byl dokonce. Teda? Ano, ano. A říkám, možná vám to tam i bylo hmm. řečeno, že zhruba do měsíce jakási doba hájení vašeho podniku skončí. Hmm. Jste připraveni na zvětšení tlaku ohledně tady této záležitosti? Já vám to řeknu takhle, mě nějaká doba hájení popravdě řečeno v zásadě nezajímá. Naším úkolem je provést sanaci, provést ji řádně a provést jí z péčí řádného hospodáře. My ten postup budeme řešit tak, jak umíme nejlíp. Děkujeme městu, že nám pomáhá, děkujeme panu ministrovi, že dneska se podařilo najít několik dalších, několik dalších směrů. Děkuji za to, že bude, že bude ustanovena mezi komise, Protože je potřeba ty úřady dostat k jednomu stolu, aby se rozhodlo, aby se úřady domluvili, podle jaké legislativy vůbec máme na té haldě a v které části je. To dneska není jasné. Takže to jsou věci, které nás posunou dál. A samozřejmě tlak i ze strany města a pana hejtmana na vlastníka pozemku, aby si z toho nedělal biznis a aby jsme se bavili v normálních, regulérních, řekněme, obchodních podmínkách cen obvyklých, posudků a tak dále. Dnešním hostem podcastu Deníku Ostravské ozvěny byl ředitel Diama Ludvík Kašpar. Děkujeme, že jste přijel, že jste přijal pozvání a divákům a posluchačům za pozornost. Děkuji za pozornost, na